Takže úplně neplánovaně jsem dneska se dostala k menhirám, které jsou za Novým Bydžovem. Vůbec jsem to neplánovala takhle večer, ale prostě jsem musela dneska a časově mi to jinak nevyšlo. A musím říct, že jsem opravdu překvapená, jak hodně silná energie tady je. Jsou to novodobí menhiry, nejsou tady dlouho, jsou tady pár let. Ale opravdu to místo je silně energetický. Nechám vás teďka, abyste čerpali se mnou. Nejdřív z jedný a teďka z druhý. Měli bychom být pohledem na sever. Když se postavíme mezi ně, tak taky. A je tady teda, jestli to je i tím, že je večer, ale je to teda síla. Už budu sticha, ještě máte 3/4 minutky, tak si to užijte se mnou.